Ahoj, Brouci. Ahoj. Hodně zdraví přejem. Hodně zdraví. Taky. Hodně zdraví přejem. Přišli jsme vás pozvat do průvodu. Tam hodně zdraví. Hodně zdraví. Hodně zdraví. Vám tež. Chlapci. Já jsem to nevěděl. Jde mi to všechno už. A poslouchej mě. Dominiku! Dobrej! Ty se to nějak vyloupalo? Dominiku! Nám všem nás všechny zazvali. A ty byste nám vědali. Štěstíčko! Dobré, pate, výborný. Vojcilo! A nevím si šupadel jako medvěd. Lupo, kde je Lupo? A nejde Lupo. Je Lupo. Kde je Lupo? V hospodě. Nemáme Lupo. Lupo bude asi v hospodě.
Nemáme lupu. Velký rychlý. Směr tam. Sleduj plán. Skončí půl. Lupo nabije. Není lupo. Je lupo. Lupo nenabíjí. Lupo nenabíjí. Vesnice, bod. Máme bod? Máme bod. Máme bod. Šipka tam je vesnice. Severo, jo, západ. Mížina. Ještě! A i! Co tam je napsáno? Zahrádkáři Kersil! Jak malovaný. Na něj já jsem krátkej, hele. Odsaď. Jeho východu. Bude se točit na... Hele, vem ho. Ono se to snoubí, vojáka. Ne, nezaví, jak to. Tohle je držet. Tak mají čef, nebo se chylou.